Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Luboslav Stárka. Profesor Luboslav Stárka je přední český, ale i mezinárodní, nebo dá se říct v kontextu mezinárodním, uznávaným endokrinologem. No. A já se omlouvám, že vám nenesu žádnou pozornost, protože od nás by to byly nějaké ampulky testosteronu a vzhledem k těm vašim čtyřem synům je asi nepotřebujete. Já jsem vám, pane profesore, chtěl říct, že jsem koukal a oni docházejí. To je lidský osud. Jo. Ty hladiny, zejména těch mužských hormonů, no, od 30 jdou takhle dolů. Ukažte zhruba jak. Zhruba na polovičku. Takhle. No, takhle. Opravdu. No. Ale víte co, já, než mě budete muset vlastně vysvětlit tu endokrinologii, já totiž to mám spojený s takovým traumatickým zážitkem z dětství, kdy já jsem dlouho nerost. Protože se ukázalo, že mě tak stresuje škola, že mě to brání v růstu. No, stres, a až když jsem přešel na večerní školu, která byla jenom třikrát týdně, tak jsem vyrost potom. Ale celou tu dobu mamince, protože já byl úplný miminko pořád, a oni vždycky viděli, jak jsem takový ohyzně malej, tak jí říkali, jdi s ním na endokrinologii. A já, mně se to nějak spojilo s kinologií. To bylo strašidlo takové. Já myslel, že to je něco se psama. A pak jsem si všiml, že měli nápis endokrinologie vedle klášterní vinárny. No to ano, to jsem bylo objevil. Hezké prostředí tam. Tam je naše sídlo. Pořád. Ústav od 1.1.57 stále ještě trvá. Ačkoliv se našlo řada ministrů zdravotnictví, kteří si představovali, že jejich kariéra bude završena tím, že nějaký ten výzkumný ústav zruší, tak přesto se ještě na nás nedostalo. No a co je předmětem hlavním endokrinologie? Jenom tak pro laika, jako jsem já, když člověk bych to chtěl stručit. Endokrinologie se zabývá hormony. A to je vlastně takový signál přenosu různých informací a ty hormony řídí všechno možné. Ano. A je to obor, který by měl být poměrně oblíben u lékařů, no, protože se říká, že jeden starý praktik radil mladému lékaři, aby si vybral zrovna endokrinologii, protože ta má tři velké výhody. Říkal, první výhoda je, že tvoji pacienti tě nikdy v noci nebudí. Druhá výhoda je, že tvoji pacienti na nemoci, na které je léčíš, skoro nikdy neumírají. Ano. A třetí výhoda je, že tvoji pacienti se nikdy úplně neuzdraví. Jo. Ale... Myslím vás, a ten testosteron, to mě zaujalo. To nás zaujímá všechny. Zajímá, ale... jo, taky. A je tam nějaký pokrok, objevilo se něco nového za posledních 20 let nebo 30? No tak víme, dejme tomu, že řada civilizačních nemocí je s tím testosteron nějak spojena. Mm-hmm. Ten, kdo má nízký testosteron, nejenom, že má ty třeba ty pánský problémy, ale má taky větší sklon k cukrovce, větší sklon k různým kardiovaskulárním onemocněním. Když mám málo, jo? Ale ono nás to provází prakticky od života v děloze matky, že jo? Tam už se trošku formujeme a pod jakým vlivem hormonů jsme takový, potom nakonec vyjdeme na ten svět. Třeba hormony štítné žlázy, když ta maminka není dost dobře zásobena, tak její děťátko je ošizeno asi o 10%, o 10 bodů IQ, což už někdy dost vadí. To jako může být hodně... Nebo... To já bych mohl být na nule, že jo? Já nevím, jak to bylo s jodem ve vaší rodině, asi ne. Počkejte, protože... ale jod, vy jste studovali, protože tady Češi všichni měli to vole, že jo? No tak ne všichni, to je... Ale hodně jsme ho nějak měli. Měli jsme ho hodně, dokonce jedna národní písnička je.
Rusavo, Rusavo, ty si samé potučky a tam má jednu sloku Rusavo, Rusovo, si v zeleném dole, není tam Valášek, co by neměl vole. Jo. Jo, takže to jasně popisuje, že zejména v těch Karpatech těchto chyb bylo opravdu hodně. A vole je tohleto, že? Vole je zvětšená štítná žláza. No a čím to bylo, že bylo málo jodu? Že bylo málo jodu a mimo to různé takové lokální důvody. Aha. Třeba když jíte hodně zelí a jste v krajině, kde toho jodu je dost, tak to vůbec nevadí. Mm-hmm. Ale když vaší podstatnou částí je zelí a ještě k tomu nedostatek jodu, protože to zelí nějakým způsobem zabraňuje správnému zpracování toho jodu na ty hormony, tak pak se může stát, že tyhle dva faktory se skládají. Nad to tam ještě byly příbuzenské, tedy příbuzenské rodiny, nebo děti se rodily mezi bratranci, sestřenice, no, jakože v těch čili oblastech. Čili když má někdo tohle, tak si můžu říct rovnou, no jo. Ty buď rád, že jdeš. Ale jako. To vole ještě bylo to. Ty vole, buď rád, že jdeš. To lepší řešení, protože těch. Pane profesore, ten testosteron mají taky ženy přece, že jo? Mají. Na co s nima to dělá? Jako no tak když ho mají nadbytek, tak sfousatějí. To jsou takhle. Nebo například akné v pubertě je taky známkou nadbytečného. A kolik ho ta žena má mít toho testosteronu? Ta aby ho má zhruba tak desetinu, co my muži. A my máme ženský hormon? My máme také ženský jo, hormon. Jo, kde ho máme? My se dokonce. No, ten si produkujeme, protože ten ženský hormon vzniká z těch mužských. Jo, ono je to odvozenina. Ale můžete no, si to. No. O tom, jak jste zásoben tím hormonem, respektive jak jste byl zásoben kdysi ve svém raném vývoji, se přesvědčíte tak, že se podíváte na tyhle ty prsty. Na a když tři, jo. Máte delší prsteník, než no. ukazovák, což si může každý ověřit, tak jste byl zásoben dostatečně. Jako když mám delší prsteník, než ukazovák. Jo, no, jde to. Slušný, díky, mami. Čtyři synové, je to jasný. Když ale je delší ukazovák, než no. prsteník, tak vaše zásobení v tom intrauterním životě bylo nedostatečné. Ale tady polovina chlapů, jak. No. Podepíše se to, to i na vaší, Pardon, jestli seš na nervy, běž domů klidně. Já si musím koupit palčáky, je to se mnou špatný. Na pardon. Povaze třeba méně riskujete, takový ty makléři z burzy, ty mají zvlášť dlouhý ten prstejník. Ten prstejník. Tenhle, jo? Ano, je tam hodně androgenů, hodně testosteronu. A když má dlouhý ukazováček, tak. Když má důvěka, tak je to spíš taková poloviční ženská. Ježišma. A že jsem to nevěděl. A že se to neví. Jako, no ví se to, ale málo kdo to ví. No teď to jde ven a to se těším. A že, s tímhle ukazováčkem ty mě budeš vykládat. Ty s tímhle pahejlem. Dneska si to ukazuje tady, já nevím, 100 lidí, ale zítra, až to bude v televizi. Ne, to jo, a politici dají ruce dolů. No ale pak jsem se někde dočet, právě když jsem si zjišťoval, co to je vůbec ta endokrinologie, ohromný význam mají ty hormony v období zamilování, že? No oni mají pořád. Pořád, ale tam je to nějak. Je to zvlášť vidět. Ona láska je takový vlastně dynamický děj a má různé fáze. Na tom začátku popisujete ji hormonálně teď. Samozřejmě, to o tom z hlediska sociologického nebo psychického, ty literatury hodně, ale o těch hormonech o lásce a hormonech toho moc není. Ale zatím víme, že ten začátek je vlastně taková doména stresových hormonů. Hmm. To je prostě. No je to nevák, dokavať nevím, jestli
má mě ráda, nemá mě ráda, no, no, tak no. Je to značný stres. Potom na stopu... Pardon, a to ty hormony, tam se to nějak projevuje, jo, hormonálně? No dá se to změřit. Dá se to, jo? Dá se to změřit. Další období je období takového, že už vím, že to je dobrý, že to ta dívka akceptuje, nebo obráceně ten mládenec to akceptuje. A tam vítězejí hormony takové spokojenosti, to jsou endorfíny. Endorfíny, endorfíny jsou látky, které se jmenují podle morfínu, jako když je to vnitřní morfium vlastně. Aha, takový. Že vás to oblbuje nádherně. Ono se říká, buď zamilovaný, ale nedělej žádná rozhodnutí, když jsi zamilovaný, jo. Protože ztrácíš takový ten racionální pohled. A to třetí období je zvlášť zajímavé. Mm-hmm. Tam už víme přesně, jaký hormon tam funguje. To je období, kdy už se ta dvojice musí připravovat na to, že vlastně bude naplněn ten cíl, to znamená, že přijde potomstvo. A tam hraje roli hormon, který se jmenuje oxytocín. Oxytocín. A si pak napíšu. O tom, to není tak složitý slovo, za několik písmen jenom. No. Zatím dřív se považoval ten oxytocín, že to je hormon, který způsobuje stahy dělohy při porodu a potom ejekci mléka umožňuje kojení, laktaci. Ale před asi 20 lety se přišlo na to, že to je hormon, který třeba vyvolává v matce mateřské city. A zjistilo se, že třeba v Americe žijí dva takový různí hraboši, kteří jsou si velice podobní. Jeden je horský a jeden je prérijní. A ten horský se liší ne tím, že by vypadal jinak, ale jinak se chová k tomu, k té rodině. Aha. Je polygamní a o děti se vůbec nestará. Hora. Zatímco ten prérijní je monogamní a o dětičky se stará stejně jako maminka. Takový poctiváček spouště trošku. A když se sledovalo, co je důvodem, nebo co, čím se liší tyhle dva hraboši, tak se zjistilo, že je to tím oxytocin. A které je plné oxytocinu? Ten oxytocin dělá právě tu monogamnost. Ten prérijní, ten je narvaný tím oxytocinem. A když se mu ale podá látka, která blokuje ten oxytocin... Tak jezdí horal. Děti pryč a jezdí horal schválně. No. Opravdu? Opravdu. Čili a... stačí omezit oxytocin a chlapovi je výborně. Právě. A co by potřebovala endokrinologie nebo věda v oblasti endokrinologie? No věda v oblasti endokrinologie potřeba nějaký mecenáš. Protože my jsme na tom podobně jako třeba divadlo na Fidlovačce nebo divadlo komedie, protože když nejsou granty, tak... Loupou se vám lunety, že jo? Loupou se nám lunety. No, opadávají lunety. I vinárna je zavřena. I vinárna. Ta klášterní. Klášterní, já vím, a to no, jste no, měli hned vedle, čili to má dopad přímo na ústav, no, samozřejmě, vše má souvislost ze vši. Luboslav Stárka! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.